Centrum Prahy ovládla atmosféra Moravy. Na Kampě se totiž uskutečnilo jubilejní 10. malostranské vinobraní do zvuky horňáckých slavností. Přestože Kampa není proslulá tím, že by tady byly vinice a pěstovalo se tady kdo ví jaké víno, tak se tady dlouhodobě pořádají horňácké slavnosti a my jsme moc rádi, že můžeme každý rok přivítat naše kamarády a přátele z Horňácka, kteří nám přinesou takovej ten svůj typický moravský naturel. Návštěvníci mohli na Kampě ochutnat vína a burčáky od českých i moravských vinařů, nechyběly ani poctivé domácí klobásky nebo slivovice. Nejvíce si ale příchozí užívali vystoupení muzikantů a tanečníků. My jsme přijeli z Horňácka, z obce Suchov, ze souborem Suchovian. A přijeli jsme ukázat tradice Horňácka, které tam vlastně pořád držíme. Dali jsme vám ukázat náš folklor, budeme zpívat pro ženy takové přirozené ptáhlé a potom, ať to je také veselější, tak sedlácké. Krásná atmosféra, spousta lidí, hrozná pohoda je tady sejít dneska. Líbí, protože si skrze ty písničky uvědomuje, odkud pocházíme, kde je náš začátek a tím pádem, kde je naše budoucnost. A líbí se mi to strašně moc, protože oni jsou zmijavy, já jsem se na Mijavě narodil, jo, takže to je jasné. Pražské dozvuky horňáckých slavností nabídly příchozím možnost seznámit se s atmosférou pravých horňáckých slavností, které se už více než 60 let konají v polovině léta na Hůrce ve Velké nad Veličkou a které každoročně přilákají tisíce návštěvníků z celé republiky. Markéta Pospíšilová, Televize Praha.